Dámy a pánové, pokud jste viděli konec hry Wolfenstein The Old Blood, tak jste prakticky viděli velkou sekci dnešní epizody. Jak je to sakra možný, to hnedka uvidíte. Každopádně vás zdravím u 18. části naší Let's Play série na hru Dark Souls 3. Opravdu díky moc za všechnu vaši skvělou podporu. Dnešní destinace je Profaned Capital, Beamfire v Profaned Capital a přilehlá oblast, která stojí úplně za píču! Protože jí nesnáší, má je tam spousta kreatur, který absolutně miluju. Nicméně, a na konci minulý části, moment, já se tady jenom podívám, co tu máme. To je trapný, když já tady mám na téhle Let's Play postavě víc emberů, než kolik mám emberů na svojí postavě, kde teďko hraju New Game Plus. To je opravdu strašný a ukazuje to, že jsem pleb. Ale máme tady Sunlight medaile, jelikož jsem invadoval nějaký skurvisiny. Někdy vám to ukážu i na videu, protože tady moje červený očíčko. Oh yes, to už jsem pěkně prožhavil. A myslím, že do téhle epizody na začátek, nebo spíš na konec, dám jenom takový krátký klip, jak předtím, než jsem tady začal natáčet, tak mě invadnul nějaký zasranej parchant a dostal pěkně přes kundu. Doufám, že to nebylo NPCčko, to by bylo trošku trapný, kdybych se vychloubal něčím takovým. Ale hej, jsou i horší věci. Tak, máme tady naše palice, samozřejmě na plus 6. Minule jsme prošli kus tadyhle toho vězení, takže teďko si samozřejmě pamatuju přesně tu cestu, kterou jsem minule říkal, že si ji nebudu pamatovat. Ha! Co si to takra myslíte? Ježišmarja, neskákej tady nahoru a neber mi tolik životu do hajzlu, já to radši snad proběhnu. Uděláme YOLO. Jestli si to pamatuju správně... Čuráku! Tohle si zrovna nepamatuju. Jsem se zastavil na skvělém místě pro vysvětlování. Tak tamhle dole... Já to by měl bejvano, jsem si teďko zase šťouchnul do mikrofonu. To je hrozný, já ještě furt nejsem zvyknutý, ještě jsem si pořádně nezvyknul pořád. Na ten... studiový mikrofon. Jako, líbí se mi strašně moc, je to mnohem lepší, než ten můj starý headset, který jsem používal 2-3 roky, no 3 roky skoro, no. No vlastně technicky jo, na YouTube. To byla rakovinka, hlavně mě z toho pak bolel krk a tyhle sty a ta kvalita zvuku samozřejmě byla horší a tohle to všechno, to jsme řešili, to nikoho nezajímá, ale co mě zajímá je to, že si občas nezvyknu na to, že když speciálně u takových krásných, milých her, jako je Dark Souls, že když tady chytám záchvaty v steku, nebo tady chci házet prackama, jako Martin Rota při nějakým svým záchvatu nebo vysvětlování, protože já to dělám, i když nemám webkameru, tak to dělám. Co to? Tam někdo byl? Tam se to dá rolnout, tam máte tam nějaký item. Sweet, to musíme prozkoumat, protože tam jsme nebyli. Takže si občas tady drnknu do toho studiáku, jak ho mám vlastně nad sebou. Tak, co to tady máme? Lightning Blade. Hezký. To je pěkný, takže dají něco trošičku na... do háječky, jak to teď dostanu. To budu muset rolnout asi semhle, to bude bezpečnější, protože jinak už úplně vidím, jak bych slítnul do té výtahové šachty. Tak, tohleto je místo, ke kterému se ještě v tomhle Let's Play vrátíme, ale... na to ještě máme dost času. Tak, žádný spoilery. Ach, kurva. Ta lokace mi pravděpodobně nakope prdel. Tady, jenom bych vám to vysvětlil, vy jste to sice minule viděli, ale stejně. Tady máme několik těch žalářníků, je jich tam fakt strašně moc a obíhají tenhle ten sloup a my je potřebujeme ideálně zabít úplně všechny, aby jsme měli klid na to si to tady všechno sezbírat a projít všechny ty cely tady, protože jich je tady vážně hodně. Ale já nevím, jak to sakra uděláme, protože oni nám vezmou úplně všechny životy během chvilky a ještě k tomu nám dají nějaký, co to kurva mám na sobě za sračku? Jo, on jak nás popálí dokonce, tak nám to sebere léčení z Estusu. Hele, schválně, jestli mě to zabije, to stahování těch životů, protože by nemělo. Měl by mi zůstat přesně jeden život a ten mi nikdy nevezmou! Jo, vypadá to, že to tak vážně funguje. To je fakt skvělý, s tím jedním životem se cítím bezpečně, máte zač. Ježiš ty vole, to je na hovno. Tak pojď. Ne, žádný cichování nebude. Já je musím držet, já nevím, já takhle vždycky můžu vyběhnout zpátky semhle, doléčit si nějaký životy a pak znova sem naběhnout a zase zmlátit dalšího. Dalšího jednoho nebo dvě tadyhle ty čuby. Já nevím, jestli to jsou chlapy nebo to jsou ženský, to je na tom nejvíc děsivý. Vypadá jako, že se tady vznáší jak nějaká hradní paní. Myslím, že tyhle ty jsou pěkně sadistický. Dobrý, to vypadá dobře. Ještě tady máme někoho za sloupkem. No tak, nepadej mi sakra na zem. A do háje. Ne, hlavně ne! Kurva! Poslední žalářník mě tam odsejchoval jak krávu, která je připravená být v burgeru!
stričku McDonalda, o tohle to jsem si neříkal. No a teďko mi to úplně zrujnuje můj perfektní počet embrů. Teď už jich nemám 10, ale mám jich 9, tak nějaký sasranej pleb. Tohle to je na hovno. Já ne, tyhle animáci, jako mně líbí se mi ten design, ale to neznamená, že mě nemůžou pěkně srát, protože to je přesně to, co dělají. Takže, hej, skip vidu, tady všichni umřeme, kromě mě, samozřejmě, dobrý. Štěstí je, že jsem si odemknul tu zkratku a mám to všechno tady připravený a podobně, takže ta cesta do Profaned Capital bude mnohem jednodušší. A moment, já ještě mám ten jeden klíč, který byl, tady někde byla, o, oh, tam mám ještě toho lizarda. Tady někde, to bylo na druhé straně, byla ta cela, co byla zamčená. Teď zase vyběhne tenhle ten kokot, že jo? No jistě, že jo. Táhni! Tady potřebuji zabít lizarda, to je důležitější než tvůj hnusnej ksicht! Vypadni! Takový omyl matky přírody. O, oh, Titanite Scale, tak tu beru. Počkej, tady to je otevřený. Takže všechny ty, které já jsem už jednou otevřel, tak ty zůstanou otevřený. Aha! To je celkem na hovno, protože já jsem je tam akorát přišel vylutovat a ne, abych je potom vždycky, když si sednu k bonfireu, už měl otevřený, aby na mě mohly líst všechny tyhle ty omily matky přírody, nebo spíš omily japonských vývojářů. Tak. Dobrý. Musíte si občas očistit podložku pod myší, protože tady potřebujete mít čistou, podložku a nádherně vyleštěnou myš na to, abyste měli tu hladkou kameru, abyste prostě měli ten nejlepší výkon při souboji s tadyhle s tím zmrctvím. Takže tak, je to prakticky, jak kdybyste hráli CS:GO na úrovni globála. Tak, teďko tady, ano, výborně, vezmu takhle dvě naraz. Já nesně... O, výborně, máme jejich roby! To je paráda. Ještě tu jejich burku a jsme ready. Budeme moci jet do Sýrie, mami. A ne, ne, ne! Ani kundu, ani piču, ježišmar, oh, a nemůžu ani utíct. Počkej, semhle nechci jít, nebo chci jít, já nevím, tohle už je cesta do toho Profaned Capital, že jo? Jo, jo, já se tady schovám, doufám, že... Ty vole, já nechci jít dál po těch schodech, tady to smrdí nějakým tučným enemákem. Ah! Piča, ty jsi kokot. Dobrý, dobrý, je trošku životu, aspoň trošku! Ah! Tahle oblast stojí za hovno! Já se chci posunout dál, ale já bych to nejradši proběhnul. Jenom prostě bych to prosvištěl, takový speedrun taktik. Bych to jenom prosvištěl s styčeným prostředníčkem, ale na druhou stranu vážně chci zabít všechny ty čuby. Ono mi nejde ani o ty čuby, mě jde spíš o to, že já chci prozkoumat potom všechny ty klece, všechny ty cely, které tam jsou. A to se špatně dělá, když tady samozřejmě sondujou furt tyhle ty svině. Ne. Tohle je takovej, vy jste si fakt řekli, že tohle je takovej nudnej, absolutně jednoduchý enemák, že se pomalu pohybuje, ten jeho útok je pomalej, než zdvihne ten sejch. Ale ne, ne, tyhle ty svině mají vždycky nějakým záhadným způsobem tu správnou cestičku a taktiku, jak vás rozsekat. Tak, počkej, výtah, spadnout do výtahový šachty a zabít se. O, ty vzpomínky na Dark Souls jedničku a prakticky všechny další díly, protože i když to všichni známe, tak to děláme jako kreténi. Tak. Jedeme dolů. Pokus číslo 3. Dotřetit se všeho dobrýho. Teďko, tentokrát je celkem jasný, že to tady jen tak neproběhnu. Takže to teď uděláme super bezpečně a s ochranou. To znamená, že je budu vždycky zabiju jednu nebo dvě a vrátím se zpátky semhle. Počkám nebo klidně i vyjedu tím zasraným výtahem nahoru, kdyby to prostě mělo být to jediný, co ty svině odežene. A potom se sem zase doléčím se a vrátím se sem a půjdu likvidovat další, tak. Životy vám hlavně jdou strašně rychle dolů, tím jak je tady plná místnost. Utíkej! To byly dvě. Ještě bych si docela rád vzal svoje souly. Ty embry, ty si potom můžu za kamerou nafarmit tím, že budu invadovat nějaký idioty a samozřejmě jim rozklepám jejich kebuly. Ale... Bude to otravný! A mnohem radši bych byl, kdybych to tady zvládnul bez těch embrů. Tak, koho tu máme dále? Přijďte mi do toho koridoru, ať vás můžu rozflákat netka tady a nemusím chodit takovou dálku. No tak! Ježiš, o tomhle jsem zase odlítne, to akorát prodlužuje ten souboj. Dobrý. Tu máme třetí, tohle to byla čtvrtá. Pátá taky jde do sraček, uchvatný. Tak, to je slušně detekovat. O, ember zdarma, díky! Musíme běhat okolo toho, nesmíme se na ně dívat.
Nesmí se, oni jsou jako medúzy. Oni jsou jako medúzy, akorát medúzy, který vám vysávají život, ne že rovnou skameníte. Žádný curse se tady nekoná, Dark Souls 1 style. Haha! Teď jsem zapomněl počítat, ale myslím, že můj finální součet je všechny. Máme je všechny? Tady ještě někdo plynuje. Co tohle stojí, kurva, ale osvětím? Počkej, z nich vychází plyn. Je to vězení. Jak je možný, že jsem v minulý epizodě neudělal žádnej vtip na židy nebo nácky? Ty vole, Agraeli, změnil ses. Změnil ses, tohle to už není ta úroveň toho rasistického humoru, jaký jsme měli předtím. O, další Ember! Tak ten mi uprdele. Tak, no treasure ahead. Tam je Ježíš! To mě poser. Tohle je koncentrační tábor a mají tedy zavřenýho samotného Ježíše. Oni to dokázali, dámy a páni. Němci se vrátili silnější než kdykoliv předtím. Tak, tady teda vážně žádný treasure? Tady byl fakt jenom Ježíš? No, taky tak, jako. Já ho vždycky rád zabiju. No dobře, co tu máme dál? Nesmíme tady nic nechat, když už jsem s tím takhle bojoval jak idiot. Tady je nějaký item, akorát, že... Ty to je zamčený. A tamhle je NPCčko. Jo, měl by tam být. Takže k tomu, kdybych se dostal, to by bylo super. Tady je ten Alvaset! Tady je celý Alvaset, paráda. No, možná už je čas změnit naše... Já vás kurva sleduju. Možná už je čas změnit naší Armor of the Sun. Já vím, měli jsme ho dlouho, ale zkusíme na chvilku něco jinačího. Tak, tady máme Alva Armor. Vypadá pěkně. Tak, kde pak to máme? Ještě ten zbytek tadyhle to. Ne, to je Lothric helma. Tady, Alva. Mně se líbí ta helma, ta je fakt pěkná, no. Protože je to podobný vlastně, je to podobný tomu setu, který má ta postava na obalu téhle z té hry, nebo na wallpaperech, znáte to. Tak jo, tohle z toho chvilku necháme, vypadá pěkně. Tady jsou ty obří krysy, to vede do toho tunelu, kam vlastně jsme, kde jsme minule byli, jasný, ale tudy my teďko nepůjdeme, nebo mohli bychom, ale já mám lepší nápad, protože když jsem mluvil o tom Wolfensteinovi na začátku epizody, tak to hodlám dodržet. A uvidíte jak. Co je to tady? Co je to tady? Ježiš, zase další potrat. Tohle fakt vypadá jako legitimní potrat. To se tady schovávají. Je to nechutný. Má to velkou hlavu, něco jako já, když jsem se narodil. Víš, kolik jich tu je? Ty vole, fakt. To je celá noční chmur. No, dobrý, nezvracej na mě. Ty velký oči, prakticky jenom bělmo. Tady je další! Oni se schovávají v temnotě, oni mají přirozený maskování. Na to nejsem vycvičen. Tak, paráda. Jednu estusu, prosím. Díky, takže jsme přežili. Co tady schováváte tak zajímavýho? Oh, fakt? Profaned coal. To ani nevím, jestli jsem... Ne, to jsem musel určitě sebrat. Já jsem měl všechny infuzy dostupný během svého prvního hraní Dark Souls, takže jo, profaned coal jsem určitě musel sebrat. Co nám to umožňuje? Profaned coal. Jak to je krásně v takový lepce hozený. To je dost cool. Takže, remnants of the fire that burned down the profaned capital preserved in an icy skull. Takže tohle to jsou zbytky ohně, který spálil celý profaned capital. Jo, to je příběh, který se vztahuje potom k Jormovi, k tomu giantovi, který vlastně vládl tomu profaned capital. To se mi, líbí se mi hodně ten příběh potom u toho Jorma i u dalších lordů, co se týče Dark Souls 3, takže už se těším, až se dostaneme k Jormovi, abych vám mohl říct ten příběh. Takže... No, jo, jasný. A budeme mít Dark, Blood a Hollow Infusion. Jo, a ještě tady mám jednu extrémně smutnou zprávu, dámy a pánové, ale bohužel se to stalo. Mám tady ostatky Grey Rata. Protože Grey Rat šel vlastně krást, já jsem ho poslal na další misi, aby měl lepší itemy, semhle do Irithilu. Protože lidi na streamu mi říkali, že když postupuju vlastně s tím příběhem toho cibulkovýho bro, celého cibulkovýho kámoše Sigwarda, a my jsme ho potkali v Irithilu, v té kuchyni, tak on v tom Irithilu ochrání toho Greyrata. Ani píču. Našel jsem tam mrtvýho Greyrata před tou kuchyní. Roztrhali ho tam na sračku. Ty ženský, co mají tu vagínu na břiše a ty dlouhý vlasy, tak tam byl mezi nima úplně sežraný, jenom vlastně tuhle z tu jeho ruku jsem tam už našel a jeho popel. Takže... Rip Grey Rat. Já to nechápu, já vážně to nechápu, já myslel, že Sigurd mu tam pomůže. Ale bohužel. Tak, a tady jsem ještě nebyl. Aha. Co tu máme pěkný, jo? A další Xanthus Ashes? Moment. Wow, já jsem se lek.
Jo, to jsou zase ty mrtvoly, co řvou do piči. Mě to mohlo napadnout. To místo je na hovno. Tak, počkej, Xanthus Ashes? Není to náhodou to, ten, co měl ten velký kokon na hlavě? Aha, ono jich bylo víc. Mhm. Jo, but some foolishly imitate them by simply dressing in yellow. Takže byli nazýváni Xanthus Scholars, ale některý je pouze pošetile imite, že jakoby se snažili napodobit pošetile tím, že se prostě jenom oblíkali ve žlutý barvě. Jo, tak to byl oni, ten žlutý kokon, to byl ten jejich král. No, to byl na nejlepší helma, jakou jste mohli v Dark Souls 1 získat. Tak, tady to asi máme všechno, kromě teda té jedné místnosti nebo jedné cely, kde je to NPCčko, ale k tomu potřebujete speciální klíč, který se nenachází tady, ten je až potom dál. No dobře, takže tady to máme. Tamtou cestou do Profane Capital nepůjdeme, nebo ne teďko. Teďko tady totiž musíme vyřešit něco. Menší business, trošku Wolfenstein styl. Ale to s tím Greyrettem mě pěkně nasralo. Ona, ta jeho příběhová linka se dá dokončit tím, že ho vždycky zachráníte a potom na konci už vám asi umře. Ale vždycky je těžší a těžší ho zachránit s každým dalším jakoby setkáním. Moment, kde to vůbec má být? Já si teď nejsem jistý, já myslím, že to jsou tyhle dveře, nebo... No, ono to je kurva jedno, já teď chcípnu na jakýchkoliv. Jo, myslím, že tohle by mě být ony. Teď tudy jsme běželi poprvý... No, tohle bude stačit. Tohle není ta ideální cesta, kterou jsem myslel. A hlavně na to nebudu mít dostatek flašek, co jsem myslel. Ty svíňáku. Ale stačit to bude. Musí to stačit, protože jinak tady... zhebnu jak idiot. Wow, hej. Klidu. Já jsem to nemyslel, že to hnedka jako ty vole splněný přání musí být, dobrý. Paráda, jako jsme dostali jednu flašku zdarma, takže jich furt máme 8 a jsme plně vyléčený, tak to má vypadat. Tak a tadyhle totiž, dámy a pánové, BJ Blazkowicz mod aktivován. Mimochodem si je tady i Lizard, takže to si nezapomeňte zmlátit. Jdeme lovit Gianty, nepřipadá, oh, Titanite Chunk, fuck yes. Nepřipomíná vám tadyhle to. Konec Wolfensteina, The Old Blood, jak tam bojujete vlastně s tím obrem. Potom co vlastně vlezete do těch starých nacistických katakomb, nebo já nevím, jestli jsou nacistický, ale jste do těch starých katakomb, tak to je ten finální boss proti BJovi. No tak teďko si zase musíme šlehnout dalšího Gianta. Tohle bude docela blbý, to je tenhle hajzl. Takhle když dá ty pracky k sobě, to se potom dá dobře udělat dvojitý útok, ale jinak to není moc jednoduchý. A hlavně nesnáším ty jeho útoky, kdy praští s tou rukou a pak vlastně s ní ještě jakoby... Jo, tohle přesně, tohle to je přesně to, co jsem myslel, ty hnusnej zmrde. Kurva. Au! Dobrý, hele, budou mi stačit flašky, to bude nejdůležitější. Dělej, dej mi obě dvě ruce, tak! Staneš přes kundu po každý, co je sem natáhneš, ty hnusnej sráči. Tak, dobrý. Jedem! Pokračujem. Tak, ne. O, to aspoň nebylo se tak hrozný s tím poškozením. Samozřejmě by to šlo seskákat až úplně dolů a zabít ho zase, že ho umlátím do nohou, protože to je jednodušší, ty jeho útoky vlastně, když je na nohou, nebo když vás chce rozdupnout, tak to je jednodušší se mu motat mezi nohama, než si s ním tady dá férovku takhle na pěsti. Ale to bych nebyl správný lovec Giantů, kdybych to udělal tou kundiáckou metodou. Tak, ještě poslední. Už ti to utíká, hajzle. No. To je krásný pohled. Takhle z vrchu se podívat na padajícího Gianta. To je pohled, který si sakra zasloužíte. A ne se mu tam dívat, jak mu tam šimráte kuličky. Tak, tadyhle je, mimochodem, když byste s ním nechtěli bojovat, chtěli byste to zdrhnout, tak tadyhle je vlastně žebřík, který vede tamhle zase do těch kanálů, zpátky do těch cel. No, máte to pěkně propojený všechno. Tady tudyma se můžete přijít taky, to jenom vede zpátky do té původní chodby, kde je hromada těch strážců. Takže tady je žebřík, tam my nejdem. Tam není žádná pointa, tam už jsme to vysekali a tohle. Nebo to doběhnete až semhle, tady to jde taky dropnout a to pak se skáčete. To tady tu jsem běžel, že jo? Jo. Takže tak, dolů to je docela vejška, ale přežijete to. A já to asi teďko zrovna udělám, ať nestrácíme čas. Když tady vlastně... Jo, já si nejsem jistý, jestli to přežiju, ale měl bych v pohodě. Jo, to ne, to by mělo být dobrý, jasný. Tak, tady máme nějaký ty Large Titanite Shardy. Fuck yes! Je to sem, Dunk Pie, oh, Titanite Chunk! Profaned Flame! A, no, doufal jsem, že bude ještě jeden chunk, ale hej, no, se dá dělat. Každopádně máme minimálně dva Titanite Chunky. Kurva, fix takovej gangbang!
Tak že bychom si mohli hodit ty kladiva, respektive ty moje koule na plus 7. Hehe, upgrades. No vida. No, a i věci potom taky cesta. Nebyly tady nějaký souly? Ne. Jsem lidolu, nope, no go. A tady je skrytá cestička, ale... O tý teďko nebudu mluvit. A mimochodem, myslím, že už teď, když jsme v tom Profane Capital víceméně, tak by se tady mělo objevit... Tady ho máme! Je tady, cibulka. Budeme ho muset zachránit. Už zase. Cibulko! Ty kreténe, ty jsi měl pomoct Greyretovi a ty jsi ho tam nechal chcípnout! A tohle je nejdebilnější místo na to, mít nějaký dialog s postavou, když se tady furt spawnujou krysy, ale... Ty vole, vysvětlete to Japoncům. Ty na to serou, ty prostě řeknou, ale to je Dark Souls, to má být těžký, drž hubu a radši kurva s ním mluv. Mluv s ním rychlejc. No, musíme rychle udělat ten rozhovor, než mě tady zase sežerou ty krysy, já už nemám flašky, já potřebuji ještě k bonfireu. Pardon me, I was absorbed in thought. But you needn't worry. I've just been sitting here weighing my options. Moment, you must come. Jaký moment? Look at me. But you, I've just been sitting here. Moment. Do píči! Já se sem vrátím až potom, až budu mít flašky, tohle je kokotina. Fakt kurva, kdo dal rozhovor s NPCčkem do místnosti, kde se neustále spawnujou krysy? Naserte si, tohle je pičovina. Moment, kam to jedu? Tyjo, já doufám, že jedu tam, kam mám... Tyve, jestli se teď dostanu... Jestli teďko se... Moment. Dobrý. Jo, paráda. To jo. OK, tak jo, tak to nám odpovídá na tu otázku, kde je ta zkratka, která vede tady k těm dveřím. Tak, můžeme rovnou jít zpátky dolů, vymlátíme ty krysy, doposlechneme si, co nám von sakra chce říct. No, samozřejmě víme, že ve zkratce to bude najdi klíč, vysvoboď cibulku, ale... Si dá skočit, či co? No. Ale ten jeho úžasný dubbing si samozřejmě nemůžeme nechat ujít, když tady zase toho je. Takže možná tady s tím Giantem, by the way, bojovat u jeho nohou asi není moc dobrý nápad, protože on stojí přímo mezi tadyhle s těma krysama. Takže vy se budete muset starat o to, abyste dali poškození tomu Giantovi a do toho vás tady ještě budou neustále oblejzat krysy. Takže asi to možná je lepší tou metodou, kterou jsem to udělal já tam nahoře, Blasco style. My liberation requires a key. But the key is outside. To mě posté největší myslitel. A riddle for the ages. Au, kurva! Zrovna jsem tady pil, jestli člověk nemůže udělat ani chvilku pauzu. No, nicméně... Tady jako opravdu vidíte, že cibulkový bro je správný myslitel, že... Moje osvobození potřebuje klíč. Ale klíč je mimo tuto celu. To je hádanka všech věků. My liberation requires a key, but the key is outside. A riddle for the ages. No jo. Tak. Já samozřejmě vím, kudy má se k němu dostat. Já myslím, že už máme i ten klíč. Já si nejsem jistý. Možná ho máme, možná ne. Tak jako tak, já vím, jak tu jeho dějovou linku dokončit, takže se nemusíte bát. A vyplatí se to, rozhodně se to vyplatí jí dokončit, protože za to dostanete něco, co je opravdová topovka. Ale k tomu se dostaneme zase až příště, protože ta cesta k němu vede skrze ty vole. Takový místo, který... Moment, já bych možná chtěl jít... Moment, tohle ne. Dobrý. Tady je vlastně ještě ta druhá cesta, to je... To si děláš prdel. Tou teďko potřebuju jít, takže ta by snad měla výjít do toho Profaned Capital. Tam si hodím ten bonfire. A o tam tuď pak budou výjít naše další cesty, ať už k dalšímu bossovi nebo... Hele, zase mimik. Mimochodem, já teďko se to... Já chci něco vyzkoušet. Tady totiž, když máte...
Undead Hunter Charm, což jakoby, že nemůže použít tu estusku v určitý oblasti a hodíte to na mimika, tak by ho to mělo uspat. A to fungovalo i v předchozích Dark Souls, ale tam jste na to potřebovali ten Lloydův talisman, který dělal to samý v předchozích Dark Souls, to zkusíme. On potom spí a vy si z něj můžete normálně vzít vlastně ten item a to je celý. A pak ho samozřejmě můžete zabít, ale ona z něj může padnout i jedna hodně dobrá věc. Akorát, že to budeme muset trošku zopakovat, ten postup. Takže pokaždý, co to uděláte, tak on by měl něco dropnout. No možná ne. Ne, tak asi ne, tak to asi nebude fungovat. No tak ho prostě zabijeme. No, co se dá dělat. Ale myslím, že to takhle fungovalo, a to je jedno. Ta věc, já myslím, že je asi vám jasný, co z něj padá. Může z něj padnout ta jeho hlava, že pak budete nosit tu truhlu se zubama a jazykem na hlavě. Stejně jako v předchozích Dark Souls to šlo a dělá tady úplně to samý, co dělala v předchozích vlastně Dark Souls. To znamená, že když ji máte na sobě, tak ona vám postupně žere životy. Ale když ji máte zase na druhou stranu na sobě, tak vypadáte super cool, protože máte kurva truhlu na hlavě. A ještě k tomu máte vlastně zvýšenou šanci na nalezení nějakých itemů. Tak, počkat, kde to do prdele? Ježiš, tohleto, tenhle skok, já si nejsem jistý, jestli ho zvládnu, ale chci ho zvládnout. Yes! Lightning bolt, paráda, to se fakt vyplatilo. No nic, tak, semhle s tím se chceme dostat. A to jste zase zpátky tady v této místnosti, kde je hromada těch strážnej. Chápu. Takže ta cesta do Profane Capital stejně vede přes tu místnost. To beru. Takže to znova proběhneme okolo toho, počkej. Já se teď musím zorientovat v té věznici. Tadyhle to je vážně docela složitý, když se tomu chce. Počkej, tady že znova semhle. Tady byl ten Giant, to znamená znova semhle. Tohle to nás dostane, jo, do těch stok a tam pak odbočíme správně. Do té cely, kde jsou ty dvě obrovské krysy. Což nás dostane, jo, aby už se v tom orientu, víceméně. Dark Souls je zábava bez té mapy. Tak, teď už to mám otevřený, že jo, takže se nemusím starat o ty velký krysy. Teď je zase hromada těch žalářníků, že ty se samozřejmě všichni zaspawnovali. Teď už jenom proběhnu, protože to máme otevřený ty cely, takže není potřeba. No jo, jasný. Ty vole, to je kurva společnost, to co za mnou běží. Prdele, do hajzlu. Kurva! Ježišmarja, tohle je maraton, tamhle je nějaká věcička, ale já na to teďko nemůžu jít. Do prdele, ne! To si děláš, prdel! O, kurva, tohle jsem nedoufal! Do piči! Tohle to bylo trošičku těsný. Já jsem věděl, že tam přilítne ten obrovský gargoyle, jsou strážci toho Profane Capital, ale doufal jsem, že mě bude ignorovat. No a tady máme Stretch Out a Undead Bone Shardu ještě k tomu. Jeez, počkej, Stretch Out vypadá docela dobře. Kam to dáme, místo Point Up, jo, takhle. Tady máš moji kouli. No dobře, ale... Počkej, ne, tohle to chci. Tady dáme tohle to. Haha, rozcvička. Tak jo, vítejte v Profane Capital, dámy a páni. Město slavného Gianta Yorma. No a máme tady už přímo bonfire, takže to je paráda. Já se vrátím, počkej, to můžu spálit i tady, že jo? Jo, ne, nemůžu, já musím spálit tenhle ten bone shard, který jsem právě našel. Tak to musím spálit jedině v tom původním bonfireu, který je na začátku. Jo. Tak, tady to hodíme. To znamená, že se teda dostaneme na plus 8. Máme 12 flašek na plus 8, to je pěkný. Nenašel jsem nějakou Estus shardu? Ne, to bylo už v minulý epizodě a tu jsem si upgradenul, jestli se nepletu. Tak, ještě mrkneme tady. Jasný. Počkat. Infuse nechcem, my chceme Reinforce, protože máme ty Titanite Chunk. Takže,
Kolik jich máme? 2 přesně. Dobře. To nám zvýší zase poškození. No tak co asi jinýho? Beru. Tuto vyberu. Díky, chlape. A tady můžeme dát teda ty ostatky kýperce. Teda kýperce. Tady obchodníci. Zkusíme dát ty Grey. Ona to asi nějak komentuje, že tady umřel Grey Red. Gracious, passing fine ashtar and awfully warm at that. Almost as if it had lived mere moments ago. Oh, forgive an old woman's idle prate. I'm sure an ashen one such as thee would never indulge such base contrivances. Cože? Ona říkala, že ty jako ty ten popel je ještě teplej. Že to vypadá, jak kdyby ještě před chvílí žil a skoro mě až obvinila z toho, že jsem ho já sám zabil, ale pak řekla, že je jí jasný, že to by nikdo neudělal. Gracious, let this ash bestow nourishment. I only hope these new... Tak jo. Takže co ona? Teďko asi bylo by dobrý, kdyby měla v nabídce to samý, co měl ten Grey Red. Jo, má, vypadá to, že má teďko v nabídce to samý, co měl vlastně v nabídce Grey Red předtím, než umřel. Takže aspoň takhle, i když umře, tak si můžete dojít pro tu jeho výbavu. Hej, tady je ten Xanthus Overcoat, ale není tady ta hlava. Teda ta helma. No, jsem doufal v ten obrovský kokon. No nic, takže nějaký nový jecičky. Je tady, jsem si chtěl dokoupit. Jo, tady, ne, aha, tady ho mám. Tak to bylo na mojí, na druhý postavě. Ale nemám tady Gold Pine Resin, takže ten si vezmu, ať máme elektřinu. Protože ta se bude hodit. Jinak si zrovna můžu koupit nějaký embry, proč ne? A to je asi, cože, ona má i Twinkling Titanite 3x a teď, to je dobrý, Ashen one, be sure to bring more... Takže to bychom měli, dámy a pánové. A já myslím, že pro dnešek to asi bude všechno. Dostali jsme se do Profane Capital. Já jsem teda myslel, že ještě tady je taková vedlejší jakoby trasa z toho Profane Capital, protože já jsem říkal, že to Profane Capital je uzavřená lokace, kde je ten Lord Boss, kde tady sídlí Jorm, který na nás už čeká tamhle dole, ten Parchant jeden. Ježiš, to zase bude, to bude boss fight, ale k tomu se dostaneme, ale ještě je tady vlastně taková vedlejší cesta, kterou bych chtěl projít a zároveň v té vedlejší cestě je i vlastně potom zkratka k tomu cibulkovému kámošovi, aby jsme Sigwarda zachránili. Takže tu potřebujeme vzít, že v příští části půjdeme na tu vedlejší trasu, zachráníme Sigwarda a potom, jestli nám zbyde čas, tak bychom ještě zabili Jorma. Jestli ne, tak ho zabijeme až v příští epizodě zase na začátku, že... Ha, to bych mohl udělat, že na začátku, teda na konci příští epizody, to bude zase, že... nám už nevystačil čas na bose, to je ale škoda, asi ho budeme muset dát příště. No hej, uvidíme, já se pokusím, aby jsme to stihnuli, ono to není zase tak velký, myslím, že do půl hoďky to půjde hnedka. Nicméně, díky moc za sledování, dámy a páni, vpravo nahoře máte Dark Souls 3 playlist tlačítko, tam najdete všechny epizody celý týhle Let's Play série, od začátku až do konce dohranou celou hru, včetně DLCček, která samozřejmě potom až výjdou. V popisku pod videem je hnedka nahoře odkaz na herní obchod X-Zone, tam můžete pořídit jakýkoliv hry, jak na PCčko, tak na konzole, já z toho vždycky mám pár procent provizi, takže děkuju moc za vaše objednávky, je v popisku i odkaz na obchod, kde můžete mrknout na trička a mikiny s mýma motivama, pokud chcete něco trošku hovácký o na sebe a poslední z popisku je samozřejmě facebooková stránka pro všechny informace o nových videích, sériích, streamech a takhle. Mě by zajímalo, jak moc silnej bude tadyhle ten golem, když na to mám ty koule. Proč mě někdo invaduje? No a do píči už zase! Ty vole, kurva, tady si člověk nemůže natočit jednu skurvenou epizodu na YouTube bez toho, aby mě nějaký skurvisin z rozárijných prstíků tady snažil invadenout. A ještě mi chce dát backstaba, to je pěkně laciný, ty kurvo. Táhni, čuráku! Já ne, tyhle animáci, jako líbí se mi ten design, ale to neznamená, že mě nemůžou pěkně srát, protože to je přesně to, co dělají. Takže, hej, skip vidu, tady všichni umřeme, kromě mě, samozřejmě, dobrý. Štěstí je, že jsem si odemknul tu zkratku a mám to všechno tady připravený a podobně, takže ta cesta do Profane Capital bude mnohem jednodušší. A moment, já ještě mám ten jeden klíč, který byl, tady někde byla, tam mám ještě toho lizarda.
Tady někde to bylo na druhé straně, byla ta cela, co byla zamčená. Teď zase vyběhne tenhle ten kokot, že jo? No jistě, že jo. Táhni! Tady potřebuji zabít lizarda, to je důležitější než tvůj hnusnej ksicht! Vypadni! Takový omyl matky přírody. O, oh, Titanite Scale, tak tu beru. Počkej, tady to je otevřený. Takže všechny ty, které já jsem už jednou otevřel, tak ty zůstanou otevřený. Aha! To je celkem na hovno, protože já jsem je tam akorát přišel vylutovat a ne, abych je potom vždycky, když si sednu k bonfireu, už měl otevřený, aby na mě mohly líst všechny tyhle ty omily matky přírody, nebo spíš omily japonských vývojářů. Tak. Dobrý. Musíte si občas očistit podložku pod myší, protože tady potřebujete mít čistou, podložku a nádherně vyleštěnou myš na to, abyste měli tu hladkou kameru, abyste prostě měli ten nejlepší výkon při souboji s tadyhle s tím zmrctvím. Takže tak, je to prakticky, jak kdybyste hráli CSko na úrovni globála. Tak, teďko tady, ano, výborně, vezmu takhle dvě naraz. Já mám nesně... O, výborně, máme jejich roby! To je paráda. Ještě tu jejich burku a jsme ready. Budeme moci jet do Sýrie, mami. A ne, ne, ne! Ani kundu, ani piču, ježišmar, oh, a nemůžu ani utíct. Počkej, semhle nechci jít, nebo chci jít, já nevím, tohle už je cesta do toho Profaned Capital, že? Jenom bych vám to vysvětlil, vy jste to sice minule viděli, ale stejně. Tady máme několik těch žalářníků, je jich tam fakt strašně moc a obíhají tenhle ten sloup a my je potřebujeme ideálně zabít úplně všechny, aby jsme měli klid na to si to tady všechno sezbírat a projít všechny ty cely tady, protože jich je tady vážně hodně. Ale já nevím, jak to sakra uděláme, protože oni nám vezmou úplně všechny životy během chvilky. A ještě k tomu nám dají nějaký, co to kurva mám na sobě za sračku? Jo, on jak nás popálí dokonce, tak nám to sebere léčení z Estusu. Hele, schválně, jestli mě to zabije, to stahování těch životů, protože by nemělo. Měl by mi zůstat přesně jeden život a ten mi nikdy nevezmou! Jo, vypadá to, že to tak vážně funguje. To je fakt skvělý, s tím jedním životem se cítím bezpečně, nemáte zač. Ježiš ty vole, to je na hovno. Tak pojď. Ne, žádný cichování nebude. Já je musím držet, já nevím, já takhle vždycky můžu vyběhnout zpátky semhle, doléčit si nějaký životy a pak znova sem naběhnout a zase zmlátit dalšího. Dalšího jednoho nebo dvě tadyhle ty čuby. Já nevím, jestli to jsou chlapi nebo to jsou ženský, to je na tom nejvíc děsivý. Vypadá jako, že se tady znáší jak nějaká hradní paní. Myslím, že tyhle ty jsou pěkně sadistický. Dobrý, to vypadá dobře. Ještě tady máme někoho za sloupkem. No tak, nepadej mi sakra na zem. A do háje, ne, hlavně ne, kurva, poslední žalářník mě tam odsejchoval jak krávu, která je připravená bejt v burgeru, stričku McDonalda, o tohle to jsem si neříkal, no a teďko mi to úplně zrujnuje můj perfektní počet embrů, teď už jich nemám 10, ale mám jich 9, jak nějaký sasranej pleb. Tohle to je na hovno. Jo, já se tady schovám, doufám, že... Ty vole, já nechci jít dál po těch schodech. Tady to smrdí nějakým tučným enemákem. Ah! Piča, ty jsi kokot. Dobrý, je trošku životu. Aspoň trošku. Ah! Tahle oblast stojí za hovno. Já se chci posunout dál, ale já bych to nejradši proběhnul. Jenom prostě bych to prosvištěl, takový speedrun taktik. Bych to jenom prosvištěl s styčeným prostředníčkem, ale na druhou stranu, vážně chci zabít všechny ty čuby. Ono mi nejde ani o ty čuby, mě jde spíš o to, že já chci prozkoumat potom všechny ty klece, všechny ty cely, které tam jsou. A to se špatně dělá, když tady samozřejmě sondujou furt tyhle ty svině. Ne. Tohle je takovej... Vy jste si fakt řekli, že tohle je takovej nudnej, absolutně jednoduchý enemák, že se pomalu pohybuje, ten jeho útok je pomalej, než zdvihne ten sejch. Ale ne. Ne, tyhle ty svině mají vždycky nějakým záhadným způsobem tu správnou cestičku a taktiku, jak vás rozsekat. Tak, počkej, výtah. Spadnout do výtahový šachty a zabít se. O, ty vzpomínky na Dark Souls jedničku. A prakticky všechny další díly, protože i když to všichni známe, tak to děláme jako kreténi. Tak. Jedeme dolů. Pokus číslo 3. Do třetice všeho dobrýho. Teďko, tentokrát je celkem jasný, že to tady jen tak neproběhnu. Takže to teď uděláme super bezpečně a s ochranou. To znamená,
Že je budu vždycky zabiju jednu nebo dvě a vrátím se zpátky semhle. Počkám nebo klidně i vyjedu tím zasraným výtahem nahoru, kdyby to prostě mělo být to jediný, co ty svině odežene. A potom se sem zase doléčím se a vrátím. Si samozřejmě pamatuju přesně tu cestu, kterou jsem minule říkal, že si ji nebudu pamatovat. Ha! Co si takra myslíte? Ježmarja, neskákej tady nahoru a neber mi tolik životu do hajzlu, já to radši snad proběhnu. Jdeme jolo. Jestli si to pamatuju správně... Čuráku! Tohle to si zrovna nepamatuju. Jsem se zastavil na skvělém místě pro vysvětlování. Tak tamhle dole... Já to by měl bejvano, jsem si teďko zase šťouchnul do mikrofonu. To je hrozný, já ještě furt nejsem zvyknutý, ještě jsem si pořádně nezvyknul pořád na ten studiový mikrofon. Jako líbí se mi strašně moc, je to mnohem lepší než ten můj starý headset, který jsem používal 2-3 roky, no 3 roky skoro, no. No vlastně technicky jo, na YouTube. To byla rakovinka, hlavně mě z toho pak bolel krk a tyhle ty a ta kvalita zvuku samozřejmě byla horší a tohle to všechno, to jsme řešili, to nikoho nezajímá, ale co mě zajímá je to, že si občas nezvyknu na to, že když speciálně u takových krásných, milých her, jako je Dark Souls, že když tady chytám záchvaty v steku, nebo tady chci házet prackama, jako Martin Rota při nějakým svým záchvatu nebo vysvětlování, protože já to dělám, i když nemám webkameru, tak to dělám. Co to? Tam někdo byl? Tam se to dá rolnout, tam máte tam nějaký item. Sweet, to musíme prozkoumat, protože tam jsme nebyli. Takže si občas tady drnknu do toho studiáku, jak ho mám vlastně nad sebou. Tak, co to tady máme? Lightning Blade. Hezký. To je pěkný, takže dají něco trošičku na... Do haječky, jak to teď dostanu? To budu muset rolnout asi semhle, to bude bezpečnější, protože jinak už úplně vidím, jak bych slítnul do té výtahové šachty. Tak, tohleto je místo, ke kterému se ještě v tomhle let's play vrátíme, ale... na to ještě máme dost času. Tak, žádný spoilery. Ach, kurva. Tady ta lokace mi pravděpodobně nakope prdel. Tady... Dámy a pánové, pokud jste viděli konec hry Wolfenstein The Old Blood, tak jste prakticky viděli velkou sekci dnešní epizody. Jak je to sakra možný, to hnedka uvidíte. Každopádně vás zdravím u 18. části naší Let's Play série na hru Dark Souls 3. Opravdu díky moc za všechnu vaši skvělou podporu. Dnešní destinace je Profaned Capital, Beamfire v Profaned Capital a přilehlá oblast, která stojí úplně za píču! Protože jí nesnáším a je tam spousta kreatur, který absolutně miluju. Nicméně, a na konci minulé části, moment, já se tady jenom podívám, co tu máme. To je trapný, když já tady mám na téhle let's play postavě víc emberů, než kolik mám emberů na svojí postavě, kde teďko hraju New Game Plus. To je opravdu strašný a ukazuje to, že jsem pleb. Ale máme tady Sunlight medaile, jelikož jsem invadoval nějaký skurvisiny. Někdy vám to ukážu i na videu, protože tady moje červený očíčko. Oh yes, to už jsem pěkně prožhavil. A myslím, že do téhle epizody na začátek nebo spíš na konec dám jenom takový krátký klip, jak předtím, než jsem tady začal natáčet, tak mě invadnul nějaký zasranej parchant a dostal pěkně přes kundu. Doufám, že to nebylo NPCčko, to by bylo trošku trapný, kdybych se vychloubal něčím takovým. Ale hej, jsou i horší věci. Tak, máme tady naše palice, samozřejmě na +6. Minule jsme prošli kus tadyhle toho vězení, takže teď...